taky roličku svou nacvičovali a neuplatnili se předtím, že? Takže je to nejenom kvůli nim, ale i kvůli vám, kteří jste se na ně přišli podívat, abyste to své dítě viděli, když to je to opravdu jsou žádné veliké herecké výkony, je to taková drobná věc. Tak ještě ta Veverka má zřejmě problém. Pardon, že jste si všimli, že tu chybí. Veverka, Moušek tě nepoznáte úplně, aby se nerozplakala ještě kvůli tomu. Takže, učitelka slova, pořád na to znovu už nemůže psát, že už to tam má, takže to budeme jako obtahovat, tu poslední radu zvířátku. Takže Veverka si dělá něco u tabule a zvířátka se courají do lesní školy, takže to jste postupovali moc daleko zase. Tak jdeme. Hop, Veverka. Dobrý den. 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 Pozor, začíná první školní hodina. Dnes se budeme učiti, jak se lidem bránit. Souhlasíme, je nás málo, ještě už to život stálo. Mýho tátu je to tak, včera rozpál nákladák. Kamarádce ze stromovky, božíčku, kluk polámal nožičku, přilákali na oříšek, lump jeden a pak ji prašťou kamenem. Jak se někde objevíme, hned se po nás střílí, do oka nás chytají, na své páně dělají. Vidím, že nám chybí hladíč, že ho dostali a do Francie prodali. Už je tamhle, už se šine, u Lidlu má na křivo, přidej rychlost na divo. Už se řídím, už k vám kvačím, co mi moje síly stačí. Mám strach z čápa, mám strach z lidí, stehýnka nám škupají, do ciziny prodají. Milí žáci, tak už klid. Nechte si teď poradit. První rada, lidem nevěřit. Lidem nevěřit. Druhá rada, vždy se dobře skrýt. Vždy se dobře skrýt. Chce se nic nechodit. Nevykřikuj. Co chceš ty, který se tak vzorně hlásíš? Prosím, na tom pravdy kus, dědu přijel autobus. No, dobře, dobře. Děti, dopíšeme na třetí. Přes silnici nechodí. Přes silnici nechodí. Teď otázku chci vám dát, jak ty lidi potrestat. Budu je bombardovat češkami. Budu jim okusovat zahrádky. A já je popíchám. A já je poslindám. A já jim nedám spát. Kvá, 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 kvá. Tak to jsou naše úkoly, teď můžete ze školy. Pojďte dál. Já než to pustím, oni ještě mají závěrečný tanec, no tanec můj ruka. Je to pro ně těžký, ale nakonec jsou to zvířátka, tak to nemusí mě tak stačit.
takže Vendula. Vendula Voltertová z 5. B. Radek druhá 5. B. Daniela Ostrá 5. B. Michal Rásková 5. Jan Čáha 5. B. Jan Gál 5. B. Takže